Jo, jsme na místě, dneska konec, tady spinkáme, stará 80 let stará škola, tamhle jsou ty větrníky, kde jsme přecházeli celý ty kopce, takže dneska už relaxíček, no, anebo se taky občas stane, že tam prostě nespíte, protože mají plno, protože si to lidi bukou dopředu a nejsou schopni prostě dojít jako první, nebo druhý, nebo třetí, a teď nás čeká dalších 22 kilometrů. Keep going. A 8. večer jsme tam. Ty ve, zítra to bude bolet. Tak jo, dorazili jsme do cíle. 47 kilometrů v nohách dneska. Akorát máme vypráno, vysušíno. Večeříme a zítra se vydáváme na další cestu, která by měla být asi 33 kiláčků. Takže buen camino a ať tělo slouží.